jsem Aneška Drahotová, už mám po tréninku a tohle je Samsung Shuffle. Tohle je sfocení s Herbertem Slavíkem. Vlastně říká, jednou dvakrát vyskočíš, já to vyfotím a skákala se na čtyřikrát. Ráda si fotím jídlo, který si uvařím, nebo si dám někde v restauraci a když mám hlad, tak se tím fotkám pak docela často vracím. Mám strašně ráda dobrou kávu, ráda si fotím lístečky, který tam baristi vytvořej. A tahle je zrovna z Japonska, kdy jsme úplně náhodou objevili úžasnou kavárnu hnedka vedle našeho hotelu a přitom jsme celý den předtím chodili do Starbucksu. Tohle jsme fotili pro časopis Reportér, jsem tam já a moje sestra, jak je vidět, a byla to docela sranda, protože fotograf, co to fotil, byl na lešení, viděl to všechno z vrchu a my jsme za ty 4 hodiny skoro zmrzli, protože jsme tam jenom v šatech a série těchto fotek mám těsně ráda, protože jsem tam se ségrou a když jsme daleko od sebe, tak si třeba nějakou takovou pošlem. Musím říct, že mám ráda i dobrý pivo a ve Wonsdorfu a tam, odkud já jsem, tak tam jsou hnedka 2 dobrý pivovary, takže vždycky, když zavítám k nám na sever, tak musíme do jednoho z nich jít a nějaký dobrý si dát. Tak já jsem trochu ujetá na sbírání všeho možného, ať už to jsou houby, anebo právě kaštany, takže když někde jsou, tak když nic nemáme sebou, vím, že to máme domů ještě 10 kiláků, tak toho musím plnou igelitku nazbírat. Tak asi skvost našeho rodinného alba, já a sestra před naší pomalovanou stěnou. Mamka říkala, že jsme si vždycky takhle strkali ruce do kalhoty, když jsme byli malí a vždycky jsme se strašně takhle smáli. A tady tu fotku mám ráda, protože to přesně jakoby vystihuje to, jak jsme se ségrou byli takový jako veselí a jak jsme prostě pořád blbli. Dopadlo si pro ty nejlepší videa a odebírají český olympijský tým.